A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Sandra Pogodová. Sandra Pogodová, česká herečka, která je vždycky v pogodě. Dobrý, já si to s tím jménem ani nemůžu dovolit nic jiného, rozumíte? No. Já musím být furt v pogodě. A já, když jsem se teďko díval, jak trávíte tadyhle to naše karanténní období, tak jsem koukal, že jste se vrhla nějak na otužování, to jako vaše hobby teďko, jo. Pořád ještě? No, trvá to rok, ale musíte mít na to vždycky dobrýho partnera. To je přesně na takový to otužování? Ten... Ano, to je sport, který nemůžete dělat sám. Jak to? To je něco tak odporného. No, to je něco strašného. Jenom úplnej idiot vleze do v únoru, do Vltavy, která má 3 stupně. Já jsem to nechtěl říct tak napřímo. Je to tak, řekněme si to na rovinu. Ale o mně se to ví, že jsem trošku úchyl. Ale vy jste tam teda lezla s partnerem na otužování? Já tam lezu s Nelou Boudovou. Aha. Nela je hodně velký šílenec, to všichni víme, jo? Jo. Přidal se k nám Honza Tuna. Aha. Ten už na to jde dokonce z Vostra, ten chodí na Vostro. Jo. Jako nahej. Ano, ano. Jo. Takže do 3 vteřin dřeve, že má zmrzlý nářadí. To je samozřejmě. Jo. Jste přišla plná energie a jsem z toho malinko grogy. Jste si mě měl nechat nakonec, až budete opravdu unavený. Ne, nebudu, já se z toho brzy dostanu, já se na to jenom musím zvyknout. Ne, tak jak jste začala nahej nářadí a voda. A tak, jo. Tak já než si to přeberu, jak se na tom utahám trošku. No. Takže... Rozumíte, to otužování tak příšerný, že musíte mít něco, co vás jako u toho rozptiluje. Takže třeba nahej Honza Tuna, ten u toho rozptiluje nádherně. Jo. Já bych to opustil, toho nahýho Tunu. Ono taky nahý Tuna, ono to zní divně. Nahý v Tuni, ano. Nahý v Tuni a tak. Takže... Ne, já jsem si všimnul, že vy to jako... Zmiňujete, a to jste dělala jako kvůli posílení imunity, nebo co? Já se snažím nakazit národ ne covidem, ale teda otužováním. Ale tak... covid jste přitom měla, jsem koukal. Jo, chytla jsem ho. A víte... Jste se otužovala do té doby, než jste lehla, jo? Já se furt otužovala, čekala jsem, kdy to konečně přijde. Ne, ale je pravda, že mi mě nenapadlo, že budu ráda, že jsem ten covid prodělala. Že teď samozřejmě chodím. No, pokud jste ho přežila, tak je to dobrý. Mám to, jo, dobrý, všecko drží, jo. Mám teď to povolení, že všude můžu, že jsem teď chráněná ty 3 měsíce. Jo. Aha, jo, tak to nebylo tak dlouho. Aha, no, to je čerstvá záležitost, ale... Výborný, no. Vy jste chráněná, já ne. No. No, něco jsem vám donesla potom, tak já vám to potom takhle dám. A takže... to je druhá věc, že jste se dala na psaní knížek, že jo? Takhle, divadla nám zavřeli. Ano. Jediný peníze, který mi chodí, jsou procenta z knihy, takže jsem velmi ráda, že jsem... jste předtím napsala tak, knížku. Že jsem rok před začátkem vlastně pandemie... Zleknutí napsala knížku. A co to bylo za knížku? O čem bylo? Helejte, já jsem to vzala sebou, ale říkala jsem si, že bych to dala, že vy máte doma spoustu už nevyžádané literatury. To už ano. Jsem viděla, jak vám to tady furt lidi dávají. A říkala jsem si, že já jsem nadšená, že tady jsou živí lidi. Víte, já jsem neviděla živý diváky skoro rok. Ano. A pro nás Lipicány, ty rozumíte, se rozsvítí reflektor a my hned, jo? Takže já, když teď přijdu na toaletu, je tam třeba 5 žen, tak já začínám okamžitě účinkovat, že mám pocit, že jsem v divadle. Takže já jsem vzala svoje knížky, co jsme psali s tatínkem, Hoď se do pogody a buď v pogodě. Ale je to vždycky zhruba 40 zábavných povídek a říkala jsem si, že bych je dala někomu z diváků, abyste si život trošku... Jako, no ale jak vyberete, jo? Komu je dáte? Takhle. Chcete někdo knížku zábavnou? No, tak vy jste zlatý! Takhle, já jsem to přinesla jenom, abych viděla teď ten les těch rukou. Já dobrý, jsem se uklidnila. Nic, no. A teď vám je dám ty knížky. Děkuji, jste zlatý. Mám je pro vás samozřejmě. Ne, ale jestli můžu tak po pořadu potom, já bych vám fakt jako ráda prostě dala... Tak jako máte 2 knížky, tak to bude hned rozdaný. No, bude to rychlý, ale třeba to navnadí ty ostatní, jo. A tak, že by si pořádili... Ne, tak dobře, takže prostě 2 diváci dostanou pak... 2 diváci dostanou a těch zbývajících 6 prostě vy si to pořiďte někde. No ne, tak ale to psaní, jak si jste teda využila tohle období k tomu, že jste napsala obě dvě, nebo tu jednu jste napsala předtím? Jednu ne? Před a druhou jsem psala právě teď v období vlastně přes prázdniny a přes podzim. A my to píšeme napůl s tátou, takže pak si to posíláme, že on je v Olomouci, ano. Já v Praze.
takže si to posíláme, ty povídky, a dobrý, jako lidi jsou nadšený, ale víte co, já jsem to začala psát, já třeba miluju knížku vašeho bratra, To na tobě doschne. Ano, to já taky miluju. To je tak zábavný čtení a já mám ráda knížky, které vám opravdu vyvolají záchvat smíchu, že si jako nemůžete pomoct, ano, že takzvaně tropíte o studu na místě, kde ano, je čtete. Ano, ano, to je krásný, když a se to povede. A mě píšou čtenáři. Přesně tohleto, že manžel mě okřikuje, jsme v Chorvatsku na dovolené, já to čtu u bazénu, manžel mě okřikuje, že dělám ostudu, tak mu řeknu, tak se pojď podívat, ty blbče, to se nedá vydržet. On přijde, začne číst, už se smějeme oba, jo, je to dobrý. Tak to je krásný. Takže fakt strašně hezký reakce mám na knížku. Tak, a takhle, vždycky je samozřejmě lepší, když se u toho nesměje jenom autor, když to píše, když se pak směje i čtenář. Ano, tak to... Tak to je ideální varianta. Jo, no. Ale tak druhá pravda je, že každý potřebuje trošku jiný podnět, ale knížka, která dokáže takhle hlasitě rozesmát, je vždycky malý zázrak. No. No ale pak jsem viděl, že jste dělali nějaký takový odvážný, jaksi, projekt na sociálních sítích, že jste dělala, že jste nahá, nebo Amanda, co? Jogínka Amanda. No. To je tak, když si vymyslíte figuru, která už je pak populárnější než vy. To jo, je, stačí se slíknout, to je zajímavý. Jo, no. No, nevím, jestli no. U každého. Jo, u každého. A buď ta reakce je pozitivní nebo negativní, ale vždycky vzbudíte velkou reakci. No tak nahota budí reakce, a když čím dál menší. No. Jo, to je pravda, že už dneska je trošku toho hodně. Teď jak všichni jdou, že jo, přes ten internet. No, a to no, tak... no. Ale je pravda, že prostě se přestalo hrát a teď herečky začaly tloustnout. Ano, ano. Tak jsem... Nejen herečky. Tak herci. Jsem viděla, no tak, ale fakt, že my řešíme, že jo, do toho kostýmu, aby jsme no. se vešli, aby to nepřetýkalo tam, kde nemá, jenom tady. A... Tak jsem sledovala, že ty umělkyně začaly dávat cvičení na internet. Ano, ano. Tak se sedělo doma, že tak cvičit jak a to a motivovat ty svoje faninky a fanoušky. Tak jsem si říkala, že bych taky měla. Něco? No a měla jsem doma z fundusu, z fidlovačky, z představení, stvoření světa, nahý overall, nebo imitaci nahoty. To je imitace nahoty. Imitace jo. nahoty pro Evu a Adama, aby ty aha, herci, jo. Petr Rychlý a Andrejka Černá, aby nelítali po jevišti nahý. Nahý. A ono to, už se to nehraje, ta inscenace, a nám to zůstalo ve funduse. A to vlastně má tělovou barvu a z dálky to vypadá na divadle, to že jste nahá. To je tělovej trik, celotrikot. Tady to má takovej trouhelník, takový tmavej kovral tady. A teď to má, no má z protetiky z plastu udělaný prsička. Má to i tady toho mrtvýho šarpeje, takhle to břicho, jo. Na zadku to má udělaný zadek. Já musíte pomalu, protože já v tom názvosloví chvílem asi to, je to musím překládat. Představujte si to, jo, jo. A teď, a opravdu to vypadá, je to strašně zábavný. A já mám i ten pánskej, jo, udělaný zase tady, tak to Michal Viktořík občas se mnou takhle vystupuje, ten si půjčuje ten pánskej oblek. A já v tom dělám nahou jogu. Naked aha. yoga with Amanda. Ona mluví takovou indickou angličtinou. Je pravda, že už mi psali i lidi z Irska, že se na to dívají. Takhle, v tom je výhoda, že nahoda je internacionální. Psali mi z Irska a říkali, prší tady, blbý to bylo, ráno jsme si pustili Amandu a you made my day, je to ono. A Amanda teda dělá různý takový třeba, nevím, že si doma vemete švihadlo a nemůžeme do masážního salonu, tak masáž pro masochisty, ona se zbičuje doma švihadlem, takový různý takový věci. Takovýhle, no tak to je krásný. Amanda, ale ano. Teď jsem si uvědomil, vy jste byla asi rok nebo jak dlouho v New Yorku, že jo? Já jsem v 23 letech, po 4 letech účinkování v muzikálu Jesus Christ Superstar, tam proběhl velký 4letý reset, že jo, to si člověk nepamatuje, 90. leta, nádhera. Ano. A v rámci... Jako ten reset, myslíte prostě... Nepamatuju si nic, 4 nádherný roky, mám to v takovým jako příjemným oparu, ale nevím nic. Co se dělo přesně konkrétně? Tak, ne, ztrácí. Přesně, no. Jsem ráda, že jsem se toho účastnila, i když si z toho nic nepamatuji, A že jste to přežila ve zdraví? A proto jsem jela na ten ozdravovací pobyt do New Yorku potom. Aha, a tam jste byla jako operka nebo co? Ano, já jsem jela do Ameriky starat se do rodiny o 3 chlapce, 9, 11 a 13 let a dneska nemám děti. Tak to je přesně ono. No ne, počkejte, vy jste tam rok byla v téhle rodině? Rok jsem žila v New Yorku a já jsem si dala podmínku, že chci do New Yorku a k umělecké rodině. Aha. Takže otec hrál ve Filharmonii na Lesní roh. Aha. Maminka byla harfenistka a ona teda v noci, když to třeba přišlo, tak ve 4 ráno se barákem linula harfa, že ona dostala, jí se zdál nějaký téma hudební, že? Tak ona to musela hned napsat. A ti synové ty hráli na tubu, trombón a housle. A já jsem si přivezla svoje housle. Žili jsme v Bronxu,
A vy jste je měla na starosti celý den? Jako, nebo... Ano, celý den. Tak oni šli do školy ráno. Normálně klasika, vstaň, oblíkni se, vyčisti si zuby, tady máš snídaní, tašku do školy, odvíz do školy, vyzvednout ve škole, vysvětlit učitelce, že tu kudlu si vzal omylem z kuchyně a vzal ji do školy. Domů, ty jdeš k terapeutovi, ty jdeš na basketbal, ty jdeš na tohleto, domů, úkoly, uvařit mezi tím, že jo, pro celou tu rodinu, ty rodiče byli úplně mimo ty muzikanti, takže, takže oni se taky starat, ta furt jela, přesně. Ten furt troubil, dva blázni. A teď on byl typický Američan, ten otec. Takový to Američani si myslí, že pokud nejste slavný nebo nejste milionář, nevyděláte milion, takže váš život byl zbytečný. Ano, ano. Je to takový základní jak linie. A teď ten otec, on hrál na ten lesní roh, ale skvěle. Ale vedle toho celý rok se snažil dělat nějaký vedlejší povolání, kterým vydělá ten první milion. Aha, jo. Takže jo, on třeba prodával vysavače. To byl plný. Takže aha, on hrál na les. Jo. A teď a odcházel z baráku a v jedné ruce měl lesní roh a ve druhý ten vysavač, jo. Říkám, to snad není možný. No počkejte, řekněte mi, mě to strašně zajímá, no. Protože já si to tak jako jenom představuju, ale teďko, jak to bylo s vařením třeba večer? Já jsem vařila třikrát denně, od té doby to nesnáším. Třikrát denně, Ježiš, v podstatě pro 6 lidí, protože jich 5 a já, třikrát denně pro 6 lidí. A jako oni řekli, jakou kuchyni asi zdraví stravování? Ta matka, ta jela přesně ty bedínky z farmy, takže vždycky přijela bedínka se zeleninou a bylo. Ke každému jídlu musí být nějaká zelenina nebo oboce, aby chlapci dobře prospívali, aha, aby jo, tohle... Takže to bylo třikrát denně? Takže třikrát denně vaření, prání, uklízení domácnosti, dělání s klukama úkoly. To měla ostrý rok? Teda? Žena na plný úvazek. A kdyby oni viděli, že ještě 4 měsíce předtím, než jsem k ním přijela, jsem tady pařila první ligu. To bylo fakt jako úplně jako otočka, úplně jiný život. No dobře, ale vy jste tam teda taky bydlela u nich, jo? Ano. Ano. Jsem měla komůrku jako? V Bronxu jeden ten pokoj těch chlapců v tom domečku jsem dostala k užívání na celý ten rok. A v podstatě asi 2 měsíce první jsem se fakt držela doma. Ano. A po 2 měsících, co jsem se otrkala, proto jsem si zvolila New York. Kvůli divadlům, galeriím, koncertům, že jsem tam za rok fakt viděla umělce z celého světa. Bylo úžasný. A jak jste vycházela s těma rodičema? Probírali jste někdy něco? Takhle. Ta maminka byla nadšená, protože já jsem byla poměrně taková drsná, takže jo, to si umím představit. Já jsem hned najela taková Gertruda, dorazila z Německa. A hned. A teď jsem měla velice špatnou angličtinu, takže ti kluci se mi furt smáli, tak já furt zbalený kufr a furt přeci ním. I'm leaving, furt jsem vykřikovala. No a po 4 měsících ta máma zjistila, že ty kluci mě vlastně začali poslouchat, protože oni zjistili, že když udělají věci hned, takže neřvu, že je se mnou i legrace. Jo, že jsem takhle, příjemná. Když jste odjížděla, radovali se nebo byli smutní? Děti se radovali, rodiče byli smutní. No a tak to je výborná praxe nebo výborná zkušenost, ne? Je, to je jedna z nejlepších věcí, co jsem pro sebe v životě udělala rok v Americe. Ale tak to svoje soukromí se ale jinak držíte takový uzavřený, že jo? Jo. A proč? Tak... Bože můj, protože si myslím, že jako, já nechci, aby lidi do všeho čučeli. Já taky chci mít jako žena s tajemstvím, to je vždycky zajímavější. No ne, ale já myslel, je to partnerství a tak. No. Jako... Jo, takhle, tady to. Ne, já jenom respektuju přání té druhé strany. Jo. Když budete s někým, kdo je ze showbiznisu a chce se zviditelnit, OK. Jo, ale když to je někdo, kdo to nestojí, tak jako, když jsem to vždycky nerespektovala, blbě to dopadlo. No. Tak na starý kolena už to respektuju. Ne, to chápu, to chápu. No. A kdo je to? Kdo? Hele, Helča je strašně fajn holka. No, to je trendy. Hele, ne, bezvadná. Ne, co to je teďka to nový? Jak mají, že jsou, že nejsou ani, oni jsou nějaký pande, že milují jako všechny živý. Nevíte, kluci, jak je to slovo? Pan, co si pandy milují, že jako miluje všechny bytosti. No že, a teď, že to nejsou dvě pohlaví jenom. A říkám, a jaký je tak sakra další pohlaví? Já nevím, jako nábytek, nebo co je další pohlaví? Přijďte, buďte opatrná. Tohle byste řekla v Americe, jak jste vyloučená ze všech televizních pořadů. No to tak pohlaví, už jsem 20 let nebyla, jo? Ale pohlaví je 63 v současné době. 63 pohlaví. Ano, tady na naší planetě jako. Já jsem se řekl, tady v pořadu ne, ale jako... No, tolik tady lidí ani není dneska, na naší planetě. No, to tak je. To se ohromně jako rozmáhá. Ježiš, vidíte to, tak to jsem úplnej čučka s tím chlapem teda. No, se můžu jít zahrávat. To přišla z jeskyně teda to se úplně. Přesně, to jsem tady dorazila z 19. století, no, to jsem úplnej loser. Proto jsme vás zvali. Aby jsme ukázali, jak se uvažovalo.
Ne, no tak já to chápu samozřejmě, když ten člověk je od někoho, ale ono se to někdy nepodaří utajit, tak to se vám daří. Jako teď už jo, dřív ne, dřív jsem to ne. Taky nezvládala a proto se ty vztahy jako tak různě rozpadaly, no. Jo, mělo to na to vliv? No, já jsem furt vykřikovala, já jsem sdělovala národu, jako všechno jsem s ním sdílela. Jo. Ano, ano. Tak teď už jsem se už jsem dospěla, tak už sdílím jenom to, co chci. To, co chcete na těch sociálních sítích. Ano. Sandra Pokorová.